To, co budeme brát v tomto videu, bychom asi dokázali nějakým způsobem domyslet, ale pro jistotu to přece jenom řeknu. Jaký je vůbec smysl nákladů? Protože když nad tím zamyslíte, tak účelem podnikání toho, že máme nějakou firmu, bude asi zisk. No a zisk jsou výnosy minus náklady. To znamená, když budu mít výnosy 100 a náklady třeba 20, no tak mi vyjde zisk 80. Takže pokud bychom ale ty náklady vůbec neměli, tak to bude 100 minus 0, takže mi vyjde zisk 100. Takže proč vůbec jako tam chci mít ty náklady, když mi to snižuje ten můj zisk? No, ono je to proto, že vlastně ty náklady tam musíte mít. Protože pomocí nákladů dosahujeme výnosů. Ono prostě výnosů bez nákladů nedosáhnete. Je to stejné jako třeba s tou spotřebou té elektrické energie. Vy máte například nějakou dílnu, kde třeba něco vyrábíte a vy tam vlastně to, že tam něco vyrobíte a potom to prodáte, tak tím dosahujete výnosů. To znamená, dosahujete těch výnosů také díky tomu, že máte tu dílnu. No ale v té dílně prostě musíte platit za tu elektrickou energii, což je ten náklad. A bez toho nákladu byste v té dílně těžko mohli svítit, něco dělat, nejeli by vám tam stroje, takže byste nikdy nedosáhli výnosu. To znamená, pomocí nákladů dosahujeme výnosu. Takže kdyby se vás někdo ptal, jaký je smysl nákladu a proč ty náklady vůbec existují, tak mu řeknete, no náklady existují proto, že právě náklady používáme k dosahování výnosů.